Dobrý večer. Dobrý večer, Radované. Dobrý večer. Tak vítejte, milí diváci, diváci i v online přenosu na dalším z cyklu IQ Café. Dnes večer je to na téma Climate Engineering nebo klimatické inženýrství. Pozvali jsme si a jsme rádi, že přijal pozvání Radovan Dluhý. Děkujeme za vaši účast. Radovan přednáší na Palackého univerzitě v Olomouci, takže přijel z Olomouce. Má zajímavou minulost, určitě takovou pestrou, bych řekl. Byl například, pracoval v OSN ve Vídni, potom, co bych tak zmínil, on to pak řekne asi sám ve zkratce na úvod, ale vystudoval v Americe. Myslím, že toho jaksi nakoplo, aby se zabýval tím způsobem, jak se zabývá tématem klimatické inženýrství. A já bych ještě, pardon, proč jsme si zvolili toto téma, no to není náhoda, není to vylosované z klobouku, je to téma, které nám vlastně vzešlo díky projektu Tech Ethos, a jak název napovídá, technologie etika. Ten projekt se zabývá tím, že zanalyzoval určitá témata, určité technologie, ať už jsou to nové, které teď vlastně nastávají, ale zejména ty, z kterých vyplývají některé etické otázky. Vlastně ty, z kterých my uvažujeme jako možný přínos, ale zároveň v nás hloubá takový pocit nejistoty, kam to s těmi technologiemi až může vést, co se s nima chystá a kdo chce s nimi co dělat. Takže jedním z těch témat je i klimatické inženýrství. Asi mi pak Radovan potvrdí, že to teda není úplně nová technologie. Nicméně v globálním měřítku jsme lidstvo dospěli tam, že všichni máme strach, jak to teda s planetou bude. Snažíme se zvrátit teda naše působení zase nějakými dalšími akcemi. Například řeší se zachytávání CO2 z atmosféry nebo takzvaný solární geoengineering, jakýsi odklon slunečních paprsků od země. Takže to jsou teď takové nové trendy v tom geoengineerství nebo ovlivňování vůbec toho klimatu na Zemi. A ten projekt, abych to dokončil, má za cíl představit tyto technologie, získat vlastně zpětnou vazbu od lidí, jaké jsou ty jejich obavy, jak se tváří, jakým směrem by si chtěli nebo přáli, aby tyto nové technologie byly dále posouvány. Takže já myslím, že jsem k tomu úvodu řekl všechno. Asi jak záhy zjistíme, Radovan půjde dost hluboko do tématu. Plus minus budu mluvit tak hodinu a půl. Ano, super. Tím, že... Takže to bude opravdu asi hodně témat. Kdybyste měli nějakou naléhou otázku, určitě se zeptejte. Já mohu reagovat i v tom onlineu, kdybyste tam poslali do komentářů nějaký dotaz, ale obecně zkusíme pak diskuzi udělat v závěru. Rád zjistím právě váš názor na danou věc. A tak já už pomalu předám slovo. Obávám se, nebo asi tak tušíme, že vždycky ty snahy nejsou jenom, aby jsme udělali dobro, ale kolikrát tam jsou i jiné zájmy. Nebudem si nalhávat, všechno se točí kolem ekonomiky, takže i toto socioekonomické téma se právě přesně do toho projektu hodí. Tak já už předám slovo. Tak Radované. Takže děkuji moc za představení a všechny vás tady vítám na podle mě velmi fascinujícím a ožehavém tématu. Samozřejmě vítám i posluchače na internetu v jejich domovech. To téma je opravdu velmi zajímavé a velmi složité. A já doporučuji, abyste se
podívali a pročetli některé ty články, které mám na svých webových stránkách www.radovan.org, protože i když se nám bude zdát, že ta hodina a půl je celkem dost času na pokrytí toho tématu, tak není. Jo? Já si myslím, že k tomu tématu transhumanismu se ani nedostanu, že opravdu se budeme bavit o ovlivňování počasí a jak to souvisí s klimatickým inženýrstvím a zaměříme se obzvláště na to řízení solární a radiace. Ale pojďme pěkně od začátku. Já jsem, jak jsem už upozornil na začátku, mám webové stránky, kde publikuju spoustu článků. Mám tam i nějaká videa, které jsem natočil s různými lidmi. A všechny ty moje články jsou poctivě odzdrojované. Jo? V každém odstavci tam najdete prokliky. Já se nezabývám konspiracemi, opravdu veškeré ty moje, i dnes v dnešní přednášce uslyšíte vlastně zprostředkování různých studií, výzkumů a velmi třeba zajímavých článků z mainstreamu. Jo. Já jsem tady, můj poslední článek, který jsem nazval Jsme ve válce, o které se nemluví, tak zde jsem právě upozornil na velmi takové alarmující téma a to, že vlastně v rámci toho ovlivňování počasí se do ovzduší vypouštějí různé mikro nanočástice a potom i jak sami uvidíte ze studií, tak se jedná o vlastně splodiny z letadel, které takzvaně náhodně ovlivňují počasí a vlastně i klima. A nejsou to jenom letadla, ale i například lodě a raketoplány a tak dále. A samozřejmě především tyto mikronanočástice prostupují naším tělem a jak vidíte třeba z jedné studie, tak narušují vlastně během pár dnů, jsou schopny vlastně přejít až do našich buněk a narušit nějakým způsobem, poškodit DNA. A pak vlastně jsem si uvědomil, že jak v rámci toho ovlivňování počasí se například používají různé frekvence, jo, elektromagnetické vlny, tak samozřejmě, jak víme z nových technologií a moderní vědy, jako například radiogenetika nebo optogenetika, magnetogenetika, tak tyto nanočástice vlastně s nějakým způsobem reagují a komunikují s tím elektromagnetickým prostředím, které máme. Nemluví o tom, že všichni máme mobilní telefony, iPhony, jsme obklopeni počítači, jo, teď jsme vlastně rozjeli a sítě páté generace a tak dále, takže to s tím všechno souvisí. A to je vlastně ten přesah do toho transhumanismu, kdy uvidíte, že vlastně díky tady tomu všemu máme v sobě miliardy nanočástic a nějakým způsobem dochází k ovlivňování vlastně našeho těla, naší mysli právě skrze ty elektromagnetické vlny. A to souvisí s umělou inteligencí a s transhumanismem. Spíš asi nebudeme mít čas se tady o téhle části bavit. Já se chci zaměřit dneska hlavně na to klimatické inženýrství. Nicméně upozorňuji, že vlastně tohleto, tady ta hrozba jakási zde je. Pardon. Tady jsem kliknul špatně. Často se stává, i vlastně já jsem to na začátku tak nějak prožil, že když jsem, a já se k tomu dostanu, když jsem to téma začínal před asi 12 lety otvírat a studovat a bádat, tak ze začátku přišla takzvaná, ono se tomu říká, kognitivní disonance. Jo, že vlastně ta realita, kterou vy prožíváte, je vlastně trošku jiná, než jsou vaše přesvědčení, než jsou vlastně myšlenky, jo, v to, co věříte.
A často se stává, že se tomu jako uzavřete, jako to je sci-fi, to není možný, že se něco takového děje. A tak vás nabádám spíše, aby u vás k tomu nedošlo, a ba naopak jste tu přednášku vzali tak jako podnět k vlastnímu bádání, protože jak jsem zjistil, opravdu v České republice se tady tímto tématem moc lidí nezajímá a jak říkám, je to velice důležité téma pro naše zdraví, pro přírodu a vůbec. Jo. Takže, jak uvidíte hned třeba z těch prvních slajdů, opravdu se nejedná o žádné sci-fi. Jo. Tady vidíte třeba mapku nadace ETC Group a nadace Heinricha Bela z Německa, který ukazuje tady vlastně všechny ty projekty ovlivňování počasí a klimatického inženýrství. Jo? Takže tady máte opravdu jako váženou nadaci, která na svých stránkách geoengineeringmonitor.org vám tam na plné pecky vlastně ukáže veškerý nebo skoro všechny ty projekty, které ve světě existují. Jo? Je potřeba si uvědomit, že letos, myslím, v lednu, v únoru proběhla již 23. konference o plánovaném a náhodném ovlivňování počasí. Jo? Tady je potřeba na začátku rozdělit, že je tady teda nějaké plánované ovlivňování počasí a pak takzvané náhodné. Jo? K tomu se dostanu, to jsou právě ty splodiny z letadel, to jsou ty letadla a tak, ty lodě a tak dále, které takzvaně náhodným způsobem ovlivňují naše počasí a klima. A vidíte, že i oni sami to diskutují v rámci těch konferencí. A jelikož, myslím, poslední dobou ta konference je každé dva roky, tak si vemte, že opravdu už to tady máme od nějakých 80. 90. let, kdy se ve Spojených státech právě organizují tyhle ty konference o ovlivňování počasí. Zajímavé na těchto konferencích je, a to si myslím je velmi takovým podstatným rysem ovlivňování počasí a klimatu, je to, že jsou, kromě toho, že jsou do toho zapojeny různé výzkumné instituce, akademici, vlády, tak je do toho samozřejmě ta komerční sféra, tak jsou do toho zajímavým způsobem především zapojená armáda, ať už třeba teda americká armáda, nebo ruská, čínská. Tady vidíte, kdo sponzoruje tuto konferenci. Jo? Tak tady máte třeba Lockheed Martin, jak všichni víme, je to velká armádní firma. Jo, to mám z těch stránek z té lednové konference. Tady máte další velmi důležitou vojenskou logistickou firmu Booz Allen Hamilton. Nebo další, tady je General Dynamics. Jo? Takže vidíte, že tyhle ty konference sponzorují vlastně armádní vojenské firmy a můžeme se zeptat, proč, jo? Proč je pro ně důležité vlastně ovlivňovat počasí a klima, proč na to dávají peníze. Zajímavý, když se podíváte třeba na program z ledna letošního roku, tak vidíte, že mimo to, že tam diskutovali takovou tu hlavní metodu ovlivňování počasí, což je osevání mraků, které se dostanu, ale nebudu se tady tou metodou moc zdržovat, protože se chci jako věnovat spíše tomu klimatickému inženýrství, ale ono je to s tím propojené. Ale jak vidíte, tak se na této konferenci právě diskutují i dopady vypouštění aerosolu do mraku a atmosféry. Jo, to tam máte vlastně Studies on Climate Impacts of Aerosol Injection into Clouds and the Atmosphere. Jo, takže vidíte, že vlastně to je součástí konferencí, takže není to nic, nějaká konspirace, běžně to prostě se na těch konferencích diskutuje, řeší. Navíc bych chtěl upozornit na skvělou knihu profesora Jamesa Fleminga, historika meteorologie amerického, který spolupracoval s NASA, který na pár set stránkách právě ukázal tu dlouhou historii pestrou ovlivňování počasí a klimatu. Já dneska z té knihy budu párkrát čerpat, jinak ta kniha se nám podařila přeložit, mám z toho velkou radost, protože to je jedna z takových těch věcí, jako
jak ovlivňují počasí, to přece máš nějaký zdroj. No jo, mám tady takovou tlustou bichli, kterou jsme přeložili a kterou napsal tady vážený pan profesor. A uvidíte, že vlastně ta historie je velmi dlouhá. Je to dobře odzdrojováno, už od takových 30. 50. let ovlivňujeme ve světě počasí, nebo právě tyhle ty různé, buď komerční, armáda, jo, různé právě tyhle ty aktéři. Takže velmi důležitý zdroj, doporučuji přečíst, je tam právě kapitola celá, která je věnována klimatickému inženýrství a jak jsem si ji zmiňoval, a pár možná věcí z toho dneska využijí. Další velmi důležitý materiál, který by neměl být opomenut a je to právě vlastně takový ten důkaz, že se to děje opravdu od těch 40. 50. let. Je tady zpráva pro americký senát, že jo, která velmi pečlivě analyzuje různé metody, formy ovlivňování počasí už od těch 50. let. Jo. Tohle vlastně bylo vydáno v roce 1978. A když půjdu dál, tak tady vidíme v roce 1947 začal projekt Sirius, kdy američtí vědci jako Vincent Schaffer, Irving Langmuir, což byl vlastně laureát Nobelovy ceny za fyziku, Bernard Vonnegut, vlastně položili jakýsi vědecký, technický základ ovlivňování počasí a tady vidíte opravdu takovou skvělou archivní obrázek, kdy ti vědci jako se dívají do nějakého mražáku, že jo, tam vlastně studují, jak, co se děje, když tam jako vypustí nějakou chemickou látku a jestli z těch kapiček se vytvoří nějaký sníh nebo led. Takže, a jak vidíte hned z začátku, tito vědci spolupracovali s americkou armádou a s firmou General Electric. Jo? Takže tady máte takový vlastně ten triunifirát, máte ty korporace, komerční sféra, armáda, vláda a vědci a to vlastně vidíme až dodnes. Jo? Tady tuhle spolupráci a to je velmi důležité, nejenom právě v rámci ovlivňování počasí, ale toho klimatického inženýrství. Takový první projekt, jak jsem říkal, ten projekt Sirius nedopadl úplně dobře, kdy oni se snažili nějakým způsobem zkoumat bouři, vypouštěli pomocí letadel jodid stříbrný pravděpodobně. Najednou ta bouře změnila směr a spustošila město Savannah ve státu Georgia, způsobila, vidíte, jako milionové škody, dokonce jedno úmrtí. Takže k tomu se dostaneme, že vlastně to ovlivňování počasí je možno nějakým způsobem ovlivňovat bouře, zmírnit. Samozřejmě, když se něco zmírní, může se i zesílit. Vidíte, tady se změnil směr té bouře. No, takže to je ten začátek. Potom takový zajímavý, když se vrátíme do Evropy, tak britská armáda v roce 1952 taktéž se zapojila do ovlivňování počasí a jak tady zdokumentovala stanice BBC, došlo k záplavám v rezortu Lynmouth právě v roce 1952 a s velkou pravděpodobností to právě bylo díky tady tomu tím pokusům o ovlivňování počasí. No, velmi známý, dneska už to snad jako znají skoro všichni. Samozřejmě jak jsem se bavil o té armádě, tak ta armáda to začala nějakým způsobem využívat, jo? Protože samozřejmě ten stát nějakým způsobem nezjistí, jo? Ten nepřátelný stát nezjistí a nedokáže jako úplně přesně určit, že někdo ovlivňuje počasí. Že jo? A v rámci tady té operace Popeye ve válce ve Vietnamu americká armáda vlastně ovlivňovala počasí, prodloužila monzunové deště, aby zabránila vojsku Vietnamu v průchodu Ho Chi Minhovou stezkou. Jo. Takže to je velmi zajímavé. Tady se o tom psalo v tehdejších novinách. No a když zase se vrátíme do Evropy,
Ti starší si pamatujou samozřejmě výbuch Černobylu a radioaktivní mračna se valily na Moskvu a sovětská armáda, aby nedošlo teda k ohromné katastrofě, že jo, v Moskvě, no tak nechala vypršet radioaktivní mraky nad Běloruskem. Bohužel samozřejmě dodnes a lidé trpí právě tou radioaktivitou v těch místech, kde ty mraky vypršely. Tady vidíte, že vlastně ta metoda osevání mraků je opravdu jako funkční, že samozřejmě nevíme úplně přesně na 100%, že jo, ale vidíte z těch historických jakýchsi záznamů, že ty metody fungují. A samozřejmě, když jenom velmi zrychleně, dneska se často mluví o Číně, že využívá počasí jako válečnou zbraň. A pravda je, že transformovala třeba Tibet na továrnu pro počasí, kdy instalovala stovky generátorů právě na vypouštění různých chemických látek, pravděpodobně toho joditu stříbrného do vzduší, který má potom samozřejmě ovlivnit počasí. Ono se to samozřejmě nelíbí státům, které jsou vedle Číny, jako například Indie, dochází právě teďka k nějakým diplomatickým sporům, že Čína krade mraky Indii, nebo že teď jsme měli velké povodně v Pakistánu. Pakistán taky se ptal, jestli náhodou v tom nemá prsty Čína a tak dále, jelikož zase je poblíž Číny. Nicméně Čína sama přiznala, že se snaží rozšířit program pro ovlivňování počasí na území o rozloze větší než Indie. Jak si dokážete představit, co to je prostě za obrovskou masu plochy, na které se bude ovlivňovat počasí. A tady další článek. Čína má obrovské schopnosti použít počasí jako válečnou zbraň. Právě může Indie s Čínou soupeřit. Jo? A to je vlastně i jedna z těch věcí v tom klimatickém inženýrství. Že dneska opravdu vychází na povrch, že ovlivnit klima klidně jako může jeden stát. A bez toho, jako aby to komunikoval s jinými zeměmi. Jo? A to je právě jeden z těch obrovských problémů klimatického inženýrství. A já se k tomu samozřejmě dostanu. A pro ty, co stále nevěří tomu, že se ovlivňuje počasí ve světě, tak doporučuji opravdu tady skvělé video, kterou natočila Česká televize v pořadu Planeta věda. Tady máte na snímku Danielu Řezáčovou z Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd České republiky, která velice vyčerpávajícím způsobem právě vysvětluje tu metodu osevání mraků. Potom její kolega Ljungwirth mluví o tom, jak fungují vlastně ty aerosoly vo vzduší. On tam právě i jako se tak spekuluje, že samozřejmě ty aerosoly na jedné straně můžou vyvolá déšť, ale ono, ta struktura je dost důležitá a ona tak naopak třeba může i zamezit dešti. Jo? Takže ono jako to všechno funguje, že jo, jako v oba směry. Jo? Takže to je velice důležité, že na jedné straně, že tam může něco vyvolat, na druhé straně vlastně můžete třeba způsobit sucho. Že? Takže velice důležité video. Samozřejmě se začali o tom psát konečně i čeští meteorologové. Ti se teda opravdu jenom omezují na tu metodu osevání mraků. Nepíší o dalších souvislostech, jako třeba tady meteorolog Michal Žák tady ve 2019 napsal článek. Takže, jak vidíte, už se to dostává konečně do mainstreamu. Já jsem o těchto tématech napsal několik článků, ty právě najdete na těch webových stránkách mých. V jednom tom tématu jsem se zamýšlel nad tím, že vlastně se paradoxně zahřívá nejvíce Arktida a zjistil jsem, že vlastně v té druhé polovině 20. století bylo několik projektů, které se snažili
vlastně Arktidu rozmrazit. Jo? Jeden z těch třeba projektů byl, se jmenoval projekt Westford, kdy do atmosféry se vypustily miliony malinkých jehliček, které měly právě způsobit ohřátí Arktidy. A těch dalších a těch pokusů je víc a víc. Kolikrát jsem si říkal, to není jako opravdu možné, to je ta kognitivní disonance, jsem si říkal, to snadné, jako jo, proč by někdo chtěl rozmrazit Arktidu? No, možná ty nerostné suroviny asi hrají důležitou roli i tím, že vlastně víme, že vlastně nerostné suroviny, jako třeba ropa, mizí, že jo, a to je možná jeden z těch důvodů, nebudu spekulovat, nicméně je to vlastně velmi zajímavé, že vlastně ty snahy o rozstání Arktidy tady byly. Jo? A teď samozřejmě se snažíme opačně tu Arktidu zase zmrazit. A to je můj další článek, kde se zamýšlím nad těma velmi pokročilýma moderníma technologiema, jako třeba různé ty ionosférické zařízení, ionosférická zrcadla právě další můj článek, který je zaměřen na to klimatické inženýrství. Bylo fajn, že se vlastně tyhle témata dostaly i do mainstreamu a jsem vděčný za to, že například šéfredaktor časopisu Pro Energy se mnou k tomuto tématu udělal rozhovor, takže je to prýma, že opravdu to začíná zajímat i lidé z mainstreamu a že i jako veřejnost čím dál víc vnímá, že není úplně něco v pořádku, když otevřem tu téma těch klimatických změn, že jsou tam věci, které úplně nestimují. Takže já se velmi jenom zřídka dostanu, jak já jsem se vůbec k tomuto tématu dostal a tím vlastně budu dál tak nějak vysvětlovat to ovlivňování počasí, jak to souvisí s tím klimatem a tak dál. Já jsem, jak bylo na začátku zmíněno, už asi 15 let přednáším na Palackské univerzitě, Mezinárodní rozvojová studia. A já jsem v rámci přípravy na přednášky, kdy samozřejmě jedná se o rozvojová studia, to znamená, jako my bádáme, jakým způsobem můžeme třeba zredukovat chudobu ve rozvojových zemích, Afrika, Latinská Amerika. No, problém Africe je sucho. Že jo. A já jak prostě jsem zkoumal ty otázky, že jo, dost dešťu, málo dešťu, bouřky, sucho, tak najednou jsem narazil na firmu Aquies a na projekt Ukončí sucho v Keni, kdy tato australská firma Aquies a její šéf David Miles se tuší jmenuje, spolupracoval s vládou v Keni na tom, aby ovlivňoval počasí v tom východním bloku Afriky pomocí elektromagnetických vln. Jo? On ukázal, že je možné vlastně směrovat atmosférické řeky a tam, kam byste potřebovali. Jo? Pomocí těch elektromagnetických vln. Samozřejmě to jsou všechno třeba patenty, které ty firmy jako s nějakým způsobem drží v tajnosti, že jo, protože je to nějaké know-how. A pak, jak sám vlastně David Miles v nějakém rozhovoru říkal, že i jako vlastně s ním mluvila armáda, že by neměl moc o tom mluvit, o tom, jak to funguje ten patent, což bylo jako velmi zajímavé. Nicméně je to nějaký rok 2011, kdy jsem takhle poprvé se k tomu nějak jako dostal. No a pak se to rozjelo, jo? Pak jsem zjistil, že právě tu historii, že je to opravdu dlouhá historie od těch 40. 50. let, že to není jenom teda Afrika, ale jak vidíme tady mainstreamový článek z Kataru, jo? Tady se chlubí, že teda vidíte tady letadlo, jak osévá mraky nebo ty generátory, jak vypouští různé částice, aby ovlivnili strukturu mraků a způsobili déšť. Samozřejmě Katar, jak víte, jo, v ten arabský poloostrov déšť velice potřebuje. No ale co dál, že jo? Teďka třeba máme mistrovství světa ve fotbale za chvilku, že jo? A zase další mainstreamový článek, který říká, během mistrovství světa ve fotbale katarská vláda slíbila vytvořit nad stadiony umělé mraky.
Jo, kde vidíte, že teda fanoušci a fotbalisté v Kataru budou ušetřeni z horka, z toho spálivého sluníčka díky metodě, že jo, ovlivňování počasí. Takže velmi zajímavé. A není to teda jenom Katar, ten arabský poloostrov je plný těch projektů, jako například tady Spojené arabské emiráty, mainstreamový článek, který mluví o tom, že ovládají počasí pomocí elektrických vln vysílaných z dronu. Jo? Jsme tady ta metoda směrování prostě řek a vlastně ovlivňování pomocí těch elektromagnetických vln. Já jsem to zmiňoval na začátku, že vlastně to samozřejmě i působí na nás. Jo? Takže to nejsou to jenom nějaké částice, ale jsou tady i ty elektromagnetické vlny. A bohužel, jo, o tom se v mainstreamu velmi málo mluví u nás vůbec. Právě v tom článku meteorologa Žáka elektromagnetické vlny, ionizaci mraků a tak dále. Tyhle to je vůbec jako, o tom se vůbec nezmiňuje. A jak vidíte, dávají Spojené arabské emiráty ročně na podobné projekty $15 milionů, což není málo. A věří, že podle nějakých studií, že je to projekt, který je úspěšný, protože došlo ke zvýšení srážek až o 35% v těch Spojených arabských emirátech. No, dokonce ta metoda je tak úspěšná, že pomocí ovlivňování počasí plánují nyní postavit Smart City, že jo, takzvané nové chytré město. Takže to je velmi, velmi zajímavé, jo, jak to propojení vlastně moderní technologie a té transformace vlastně, že už jsme žijeme v rámci té čtvrté průmyslové revoluce, stavíme ty chytrá města plný těch různých technologií, a těch rychlých internetových sítí a stavíme to i na poušti a používáme k tomu právě ty metody ovlivňování počasí. No ale tady vidíme, a tady je taková už první trošku negativní zmínka, kromě toho, že teda někdy ty projekty se nepovedou, jak jste viděli na začátku, a způsobí nějaké katastrofy, způsobí neplánované povodně, tak tady vidíte, že vyšla studie právě v Spojených arabských emirátech o tom, že díky ovlivňování počasí se nyní teda nad emiráty vytváří nějaký bílý závoj plný mikročástic aerosolu, a nejenom, že to teda kazí jakýsi, že jo, máme tady bílý závoj, který nevidíme hvězdy, nevidíme sluníčko, je to všechno takové zastřené. No ale samozřejmě přiznávají, že i ty nanočástice mají samozřejmě nějaký dopad na lidské zdraví. Velmi krátce teda k tomu tématu, abyste tak nějak jako aspoň trošičku viděli, jak ta metoda osevání mraků funguje, že není opravdu jako zas tak až zanedbatelná, je to, že vlastně autor té knihy, ten profesor James Fleming, jak jsem ho zmínil na začátku, tak on sám říká, že masivní osevání mraků tohoto typu a ty, které byly navrženy již v 50. letech Irvingem Langmuirem, to je ten laureát Nobelovy ceny, který byl tam nad tím boxem, takže mají takový rozsah, teď poslouchejte, že mohou mít dopad na klima. Jo? Takže sám prostě tady vědecký historik, spolupracovník NASA, profesor, přiznává, že jenom ta metoda sama to osevání mraku může mít dopad na klima. A samozřejmě není to jenom on, už vlastně v tomhletom časopise populárně vědeckým Smithsonian možná znáte, doporučuji, je tam spoustu zajímavých článků, tak zde bylo napsáno, že cituji, a to právě byl citát doktora Langmuira, a on řekl, že vypuštění 30 mg jodidu stříbrného do mraku může vyústit za optimálních podmínek v energii podobnou výbuchu atomové bomby. Jo? Znamená, nevím, 30 mg je nějaký takový šálek, prostě, který když vy do těch mraků takhle jako vypustíte, tak ta energie je neuvěřitelná. Jo? To je prostě, my si neuvědomujeme, s čím my si vlastně zahráváme. Jestliže jsem na začátku ukazoval tu mapu, jo, ovlivňování počasí, která je prakticky v celém světě, se ovlivňuje dneska počasí, jo, až na ně malé výjimky, tak si vemte, jakou energii my vlastně vypouštíme. Jo?
No a vůbec, že o jaderných výbuších já se bavit dneska nebudu, ale je to i tohle téma by se mělo otevřít. Jo? Jestliže se bavíme o vnímání počasí klimatu, tak těch 2 a něco tisíc jaderných výbuchů, které jsme měli i třeba právě v atmosféře, nějakým způsobem určitě to klima ovlivnili. Jo? Takže tohleto tady jenom pro takové jako opravdu vědecké šťourali, tady je krásný článek v Science Direct, což je uznávaný takový jako internetový vědecký časopis, tak jenom analyzují tu metodu osevání mraků pomocí lidu stříbrného. Tady mají krásnou takový obrázek, že jo, výpočty, jak když teda vypustíte tolik a tolik jodidu stříbrného do tahy toho mráčku, jak se vám ten mráček zvětší a tak dál. No je to opravdu jako vědecká metoda, vědci se tím zabývají dnes a denně. Je potřeba si uvědomit, že se jedná o takzvanou endotermickou reakci, kde ten těžký vlastně vzduch z té reakce klesá dolů na zem. Tady je možná taková suvka, že někdy cítíme ty extrémy počasí sami, že najednou prostě ze sluníčka máme během pár hodin, jako kdybyste někdo otevřel prostě lednici. Jo? A to je právě proto, že vlastně ten jodid stříbrný je vlastně endotermická reakce a vypouští vlastně, uniká, jako kdyby ten studený vzduch. Jo? S tím jodidem stříbrným je trošku problém, protože vlastně je schopný té endotermické reakce až při vyšších teplotách, takže my nacházíme patenty jiných částic, které navrhují vědci v rámci těch patentů vypouštět do mraku, kde by ty vlastně ty částice reagovaly při vyšších teplotách, jo? Protože ten jodid stříbrný reaguje třeba při té nule 1 stupně a my potřebujeme mít částice, které budou třeba reagovat při plus 6 stupních Celsia nebo 7, jo? Takže tady jsou vlastně patenty, které navrhují k vyvolání doště využít alkalických kovů, olova, mědi, bária. Jo, máme patenty, které navrhují dusičnan draselný, dusičnan amoní, urea. Jo, to víte, že je prostě moč z hospodářských zvířat. Urea je velmi, velmi častým prostředkem, metodou ovlivňování počasí třeba ve státě Texas. Jo, to najdete i na webových stránkách vlády Texas, že vlastně urea se používá. Jo, že to není, vidíte, že ty patenty často se stávají a realizují se i v běžném životě. Tady máme třeba patent, že bych se mohli využívat různé polymery, což jsou jako druhy plastů. Tady třeba dokonce v tom patentu je napsaný například při osevání bouří pomocí letadel. Jo? Zajímavé. Výrobcem takových polymerů je například firma JRM Chemical Incorporated. Jo? V tom patentu to najdete, že jo? Už vlastně reálně, kdo by ty polymery mohl jako vyrábět. No a samozřejmě jsou i další patenty. Třeba tady se navrhuje, že by se mohl použít formování a chlozování mraku třeba oxidy grafenu. A často se vlastně v těch studiích a odborníci často mluví i o sazích, jo? Což je velmi, velmi zajímavé v kontextu právě těch splodin letadel, kdy, jak uvidíme později, ty studie ukazují, že právě saze, jo, oxidy síry, oxidy dusíku a jiné částice jsou vlastně součástí vlastně těch paliv, které potom se vypouští pomocí, nebo že v rámci toho létání jsou to jako spodiny z letadel. Takže se vrátím tady k roku 1958, kdy vědkyně doktor Florence van Straten ve spolupráci s americkým námořnictvem sděluje výsledky experimentu, a já to přečtu, protože to jako nemá chybu, jo, mainstreamový článek. Takže ona tam píše, vypustili jsme popílek a uhlíkový prach po délce 1 míle a na stejném místě jsme vytvořili mraky stejné délky. Když jsme popílek vypustili do mraku, ty se prakticky okamžitě rozpustili. Jedná se o velmi levnou záležitost, cca 18 centů na mrak. Popílek je totiž v průmyslové výrobě odpadem. Ono,
je to rok 1958 a řeknete si, dobře, byl to nějaký křik do tmy, jenomže my tohleto vlastně, možnost vlastně využití saziv, ovlivňování počasí, vidíme v mnoha dalších studiích. Tady třeba je rok 1975, článek v žurnálu Aplikované meteorologie a oni píší, že je možné použít popílek a uhlíkový prach, cituji, abychom zvýšili srážky, změnili směr cyklonu, utlumili vysoké letní teploty a extrémní počasí, zabránili frontám a urychlili tání sněhu v okrajových zemědělských oblastech. Jo, ještě jednou připomínám, vlastně ty saze, o kterých ten popílek je i součástí spodin z letadel, takže člověk si musí právě tak nějak uvědomit, že a k tomu se dostanu i později, že vlastně jde o jakési náhodné ovlivňování počasí, že pomocí těch spodních letadel a z těch lodí. A pokračuju dál, v roce 1997 velmi uznávaný profesor Barnes na sympóziu technologickém opět, to je jeho slide, vlastně mluví o tom, že na jeho slajdu můžete najít, že je možno osévat mraky pomocí uhlíkového prachu, tím pádem vlastně vytvořit mraky, déšť, a mlhu nebo rozpustit mlhu a tak dále. Jak vidíte, že právě je možné vytvořit ty cirrus mraky, které máme, to je jako kdyby ten bílý závoj v těch, já nevím, 6 a více kilometrech. Jo? Takže to je zase další taková studie, která potvrzuje, že se nějakým způsobem ta věda ve spojení s armádou a vládami nějak, a těmi korporacemi tak nějak zamýšlí právě i nad využitím těch sazí a uhlíkového prachu. No aby toho nebylo málo, tak máme tady rok 2008, další taková velmi, velmi zajímavá konference nebo workshop Národního úřadu pro oceán a atmosféru ve Spojených státech, který právě zase na svém ve své prezentaci ukazuje, jak je možno třeba využít sazy a uhlíkového prachu k ovlivňování hurikánů a bouří. Jo? Takže vidíte tady dokonce obrázek, jak nám tady nad nějakou bouří letí letadlo a vypouští právě ty saze a nějakým způsobem ovlivňuje strukturu těch mraků a té bouře. A my víme, že existují i různé takové patenty na určení třeba množství saziv palivech z letadel. To je třeba tady patent z roku 2012. Ten patent vysvětluje, že existuje systém, který může komunikovat a míchat požadovanou hodnotu spodin sazí právě v tom letadle. Ale k tomu ovlivňování počasí se používají nebo mohou používat i další částice nebo další nějaké složky, jako třeba tady třeba bakterie. Jo? Jsou na to patenty. Tady vlastně profesor ukazuje, jak ty bakterie dokážou právě zmrazit, vytvořit tu endotermickou reakci. Dokonce se zamýšlí, že tady studie, že vlastně je možné použít bakterie, které nejsou úplně zdravé pro člověka, jako třeba ty koli různé. A je pravda, že podle vědeckých studiích ty bakterie jsou schopné přežít právě třeba v těch 10 kilometrech a víme, že mohou formovat mraky i přenášet choroby z jedné strany světa na druhou. Jo? To je pro studie, která o tom hovoří. Takže to je záměrné ovlivňování počasí i klimatu, protože jak víme od velmi vážených vědců, jako třeba tady Fleminga nebo toho Langmiera, že to osvání mraku má opravdu jako neuvěřitelnou energii, jak se bavili vlastně, která se může rovnat výbuchu atomové bomby. Ale jsou samozřejmě jiné technologie a já velice, velice v krátkosti, abyste měli přehled, že nejde jenom teda o vypouštění nějakých částic do mraku, ale že třeba se ovlivňuje klima a počasí pomocí laseru. Jo, tady vidíme známého vědce Mikio Kaku, který o tom otevřeně mluví na mainstreamových amerických televizi na CBS. Ovlivňují se hurikány a tornáda třeba pomocí zvukových vln. Tady máme patent z roku 2001, obrázek, jak by to mohlo fungovat.
No a to, když se dostáváme k dvou takovým technologiím, které se často využívají, je to osevání nebo ta ionizace mraku, která vlastně konkuruje, jako kdyby, nebo doplňuje tu metodu osevání mraku. Ionizace mraku funguje tak, že vlastně pomocí takových radarů, antén, my vypouštíme do mraku frekvence, jo, záporné jonty. A ty záporné jonty vlastně v těch mracích se spojí s těma kladnýma jontama a vytváří takovou strukturu, která může způsobit déšť. A tady touhle metodou se třeba zabývá švýcarská firma Meteosystems právě v těch Spojených arabských emirátech, ale není to jediná. Tady jsou krásné obrázky, jak takové věže nebo jak takové radary ionizace mraku vypadají. Jo, tady je takový jakýsi z dálky pohled. A tohleto je firma Atlant v Austrálii, která také teda se pyšní tím na svých stránkách, že využívá právě tady tu technologii ionizace mraku. Můžete se najít na jejich stránky, tuto technologii si prozkoumat. Tohle je vlastně obrázek z těch jejich webových stránek, jak to asi, samozřejmě tohle to asi není reál, ty patenty, jak to působí, jo, si oni samozřejmě chrání, ale tohle to je teda na jejich webových stránkách. Jo, tady vidíte, jak ty záporné jonty jako kdyby vypouští do těch mraků. A tohle samozřejmě lidé už ví, že se tím tak nějak zabývám a čím dál víc mě posílají takové zajímavé různé videa a obrázky ze světa. Tohle to je nedávno, mě poslala jedna paní, jako co to je tady za blesky, to je ze Saudské Arábie, že ty blesky jsou opravdu nějak jako zvláštní. Jo? A já bych si asi tipnul, že právě se jedná o tu ionizaci mraku, protože vidíte, že to vlastně ten blesk vychází ze spodu, jo, a že pak se to různě větví a myslím si, že v tom asi má právě prsty tady ta technologie ionizace mraku. Jo. Ty blesky jsou takový jako stromeček, ale samozřejmě, že se můžu mýlit, protože těch technologií je víc. Tady bych se chtěl zmínit ještě o jedné, která teda je neuvěřitelná. Tady firma Climate Global Control Trading vysvětluje nebo uvádí, že ovlivňuje počasí s využitím technologií manipulující ionosféru. Asi všichni víte, že máme různé vrstvy atmosféry, že jo, troposféru, stratosféru a vlastně úplně ta jedna z těch úplně nahoře je ta ionosféra velice, velice daleko vlastně a ty ionosférické zařízení vlastně vypouští pomocí technologií neuvěřitelnou energii do té ionosféry a pomocí vlastně různých takových těch, jak se říká, ionosférických zrcadel jsou schopny vlastně z mnoha znásobit tu energii, která se do té ionosféry vypouští a vlastně zaměřit energii o miliardách wattů zpátky na Zem. Jo? A pomocí toho, jak vlastně tady tato firma na jejich stránkách se pyšní zase, mohou směrovat právě ty atmosférické řeky. Připomínám, to byl rok 2010-2011, kdy jsem mluvil o tom na začátku, že to bylo něco, co jsem vlastně poprvé jako zjistil v rámci toho bádání v té Africe, že tady ta firma Aquies vyvolává déšť pomocí směrování atmosférických řek, tak tady vlastně další, jo, že vlastně asi na tom něco bude. Jo. Dokonce na těch jejich stránkách najdete, že ta jejich technologie působí až na 3 miliony kilometrů čtverečních. Dokážete si představit tu rozlohu, na které oni jsou schopni ovlivňovat počasí. Jo. A proto si myslím, že je důležité to ovlivňování počasí spojit i s tím klimatem. Protože jestliže tady někdo říká, že na 3 miliony kilometrů čtverečních může ovlivnit počasí, tak si myslím, že ovlivňuje i klima. A další, co tam na těch stránkách píší, že používají elektromagnetické vlny u různých frekvencích a umí vytvořit a bezpečně řídit různé atmosférické tunely, které ovlivňují procesy počasí. Jsou to komplexy různých antén,
jejichž umístění a jak vlastně vypadají, je přísně tajné. Jo, to je všechno to, všechno mám z těch jejich webových stránek. Takže doporučuji climateglobal.net, mrkněte na to, pročtěte si to. Je to, jako když se člověk nad tím zamyslí, jo, co, že mohou prostě směrovat atmosférické řeky až na 3 milionech kilometrů čtverečních. Ta frekvence, jo, ta síla těch elektromagnetických vln, tady dokonce mají takovou jako kdyby promo materiál, že se chlubí, jak vlastně směrovali atmosférické řeky na Omán. Jo. Atmosférické řeky, samozřejmě máme řeky, jo, které nám tady jako tečou na Zemi, a pak máme ty atmosférické řeky v atmosféře. Jo. Takže když si pustíte tady tohle video, tak je celkem jako... je to zajímavý materiál, když vidíte, jak ty mraky se ženou, že ty lidi z té pláže nejsou a nemají jako šanci ani jak uniknout. Takže je to jako strašidelný, až když se nad tím zamyslíte. No, a jak říkám, ono to jsme se bavili vlastně o současnosti teďka, ale ono je to něco, co už vlastně se předpovídá, nebo o čem se mluví už od poloviny 20. století. Vemte si, že rok 1962 viceprezident, potom prezident vlastně Spojených států Lyndon Johnson na videu říká, že jo, v nepříjemné přednášce, ten, kdo řídí počasí, může ovládnout svět pomocí satelitu, je možné ovlivnit vrstvu mraku. Zajímavé, rok 1962. A pak vlastně říká, ovládnutí vzdušného a vesmírného prostoru znamená kontrolu nad světem. Vládci nekonečna by měli moc řídit počasí na Zemi, způsobit sucho a povodně, změnit přílivy a proudy, zvýšit hladiny moří, odklonit golfské proudy a změnit mírné podnebí na chladné. Jo, to je prostě prezident Spojených států a na začátku 60. let. Tohle on tam vlastně sděluje. A zas si myslím, že jako mluví o změnách klimatu, že jo. Změnit mírné podnebí na chladné, že odklonit golfské proudy, to už není prostě nějaké ovlivňování počasí, ale to se bavíme o klimatickém inženýrství. No a samozřejmě takových materiálů najdeme víc. Já třeba tady můžu použít vlastně takový přečtu, jenom takový odstaveček právě z té knížky Hazard z nebezi, abych vás nějak inspiroval, abyste si tu knihu koupili a přečetli, protože ona je neuvěřitelná. A on tam právě mluví třeba i o tom Gordonu McDonaldovi, což byl profesor geofyziky na univerzitě v Los Angeles. A on zastával názor, že ovládání počasí, a to i silných bouří jako hurikánů a tajfunů, je jen počátečním krokem ve stupňující se hře environmentálního a geofyzikálního válčení s použitím klimatického inženýrství. Myslel si, že válčící strany mohou například vyříznout díru v ozonové vrstvě nad cílovou oblastí, aby dovnitř pronikly smrtelné dávky ultrafialového záření, manipulovat s arktickým ledovým příkrovem, aby způsobily klimatické změny nebo mohutné slapové vlny, spustit na dálku zemětřesení a obecně ve strategickém měřítku manipulovat nebo ničit planetární prostředí a jeho geofyziku. Tohle to píše prostě profesor a historik meteorologie, jo, že už v té době roce 1968 a ten geofyzik a poradce vlastně amerických prezidentů tak tohle napsal ve svém článku How to Wreck the Environment, jo, ale je to na straně 339 té knize. No a můžem dál, tady třeba ministr obrany v roce 1997 William Cohen napsal, že různé druhy ekoterorismu se ve světě již používají. Pomocí elektromagnetických vln je možné změnit klima, vyvolat zemětřesení či sopečnou činnost. No prosím vás, to je ministr obrany, že jo? Ano. V roce 1997. No, to jsou jeho slova. Takže teďka přichází ta chvíle, kdy začne to směřovat k tomu klimatickému inženýrství, protože začneme se bavit o tom náhodném ovlivňování počasí a klimatu. Ale teď už asi chápete, že vlastně to klimatické inženýrství
vlastně k němu dochází i v rámci toho ovlivňování počasí. Že? Ale to náhodné ovlivňování počasí je velmi, velmi závažné v tom, že vlastně my denně máme na obloze nějakých 100 000 letadel. Že jo? A tyhle letadla vytváří takzvané kondenzační stopy v té výšce 6 a více kilometrů, že jo? Které vlastně se potom transformují na takzvané cirrus mraky. A opět to má nějakou historii. Jo? Já jako nechápu, že někdo stále uznává tu teorii, že jo, v mainstreamu, že spodiny z letadel je jenom oxid uhličitý a vodní páry. To je naprosto nesmysl. Jo? Tady už vlastně v roce 1958 zástupci města Palm Springs v Kalifornii, myslím to je, si stěžují na americké letectvo, že vytváří nesnesitelný závoj na obloze. Jo? To je rok 1958, článek z mainstreamu. No, oni si stěžovali, že jo, my tady máme jako turismus, že jo, Palm Springs, Kalifornie, nemohli byste lítat někde jinde, že jo, prosím vás, jako ty armádní letadla. No a oni řekli, tak máte smůlu, že jo, si přistěhujte město, my nikam se neodstěhujeme, že jo. Takže to bylo, no a samozřejmě tady, jak máte článek z Guardianu, že jo, armády po celém světě se vyhýbají kontrole, jak moc a jak málo znečistí ovzduší, že jo. Je to prostě, je podle mě jeden z klíčových faktorů vlastně, jo, o kterém bychom se měli bavit, když se teda bavíme o klimatických změnách. Takže vlastně se jako kdyby nic nezměnilo, samozřejmě ta problematika je akorát závažnější a složitější. Posuneme se do roku 1970, kdy dokonce dva americké státy zažalovaly letecké společnosti kvůli znečištění ovzduší letadly. No, bohužel, tak jak v tom prvním případě z toho nic nebylo, že prostě ten lobbying těch leteckých společností fosilního průmyslu je velmi, velmi silný, takže vlastně z té žaloby nic nebylo, ale jenom tady mě jde o tu souvislost, jak vidíte, že vlastně už to je dlouhodobá historie. No, pak se totiž posouvá dál, tady vidíme mainstreamový zase NBC, který dokonce mluví o tom, zase název toho videa, nebo toho programu, kondenzační stopy mohou změnit počasí. A to je rok 1980, prosím vás. Jo? Mluví o tom, že ty kondenzační stopy, ty spodiny z letadel, ty aerosoly, které potom vznikají, vytváří ty cirrus mraky, mohou změnit počasí. No a pak se stalo něco, co se asi stát nemělo. Jo? Máme tady dvě takové velmi důležité věci. Je tam které 11. září, kdy po tom teroristickém útoku na dvojčata bylo zakázáno létat a vlastně jenom jedno letadlo nebo dvě, George Bush s nějakou tou letkou, která za ním letěla. Vlastně to byly jediný dvě, tři letadla, které bylo povoleno na 2-3 dny létat. Že? A oni zjistili, ti vědci, říkali si, tyjo, co se to stalo vlastně s počasím, jo? Protože najednou to počasí úplně se změnilo nad Spojenými státy. Jo? A zjistili, jak ty kondenzační stopy jsou pro počasí a klima důležité. Jo. Dokonce vznikla studie, byla napsána studie, která právě se nad tím zamýšlela, že vlastně došlo k tomu, že najednou ta teplota, jo, se změnila ve dne a v noci. Jo. A to začalo opravdu, jako, to byl takový průlom podle mě v té sféře vědy, kdy oni si říkali, hele, my musíme totiž vytvářet více mraků během dne a žádné v noci. Jo, protože vlastně došlo k tomu, že tam byl obrovský rozdíl mezi denními a nočními teplotami a ty vědci začali přemýšlet, dobře, tak kdybychom teda během dne to sluníčko jako odblakovali těmi letadly a v noci vytvořili jasnou oblohu, aby to teplo mohlo unikat. Že? Protože oni zjistili, že vlastně byl velký průser s tím, že najednou zjistili, že vlastně byl obrovský rozdíl v těch nočních teplotách. Jo. Takže to bylo takový nakupnutí vědce a já se k tomu ještě dostanu, k tomu, oni to opravdu nazvali jako clouds by day and none by night, že jo? Více mraku během dne a žádné v noci. Jenomže to šlo dál, dokonce NASA v 2014 k tomu napsala, nebo jako napsala studii,
že vlastně kondenzační stopy mohly způsobit mezi 70. a 90. lety v USA oteplení. Jak říkám, najednou to jako rozjelo takový jako debaty o tom, tady to 11. září, ale pak přišla ještě jedna asi závažnější věc. Výbuch sopky na Islandu, někteří z vás asi si to pamatují, rok 2009, kdy teda nelétali vůbec žádná letadla nad Velkou Británii, že? A vědci to vzali jako skvělou příležitost zjistit teda, jak to s těma kondenzačníma stopama z letadel je. A zjistili jako opravdu hruzostrašnou věc. Vy vidíte na obrázku, jak jedno letadlo vlastně na severovýchodě Anglie, jenom jedno letadlo je schopno vytvářet vlastně ty cirrozmraky, že v jednu chvíli prakticky zakryly jednu třetinu Anglie, jenom jedno letadlo. A vlastně je známý výrok francouzského profesora Olivier Boucher, který říkal, kondenzační stopy za letadly se mění ve vysoké cirrozmraky, které je těžko rozeznat od přírodních mraků. A tyto rozšiřující se kondenzační stopy mohou dnes zapříčinit více globálního oteplování než veškerý oxid uhličitý emitován do ovzduší od začátku letectví. Takže začínáte vnímat tu důležitost prostě těch kondenzačních stop, těch spodních z letadel. Jo. A tady vidíte na obrázku, jo, co se stalo vlastně, jak se rozšiřovaly ty cirrus mraky nad Velkou Británií. A v té studii se píše, mraky zůstávají na obloze až 18 hodin a při jejich maximu dosahují rozlohy přes 50 000 km čtverečních. Jo. Je pravda, že prostě existují patenty, které umožňují různé právě druhy paliv. Jo? A právě to je to, jak jsme se bavili, že se snaží prostě vytvořit jako kdyby mraky během dne a ne v noci. Jo? A začínají přemýšlet, že ano, ono by to šlo, jo? V rámci těch letadel. No a posouváme se dál, rok 2011, najednou o tom začíná psát i mainstream, kondenzační stopy oteplují zemi více než samotné emise CO2 z letadel. Dokonce tady článek zase ze Smithsonian, stopy za letadle by mohly způsobit náhodné geoinženýrství. Já už jsme u toho, jo. Když se bavíme o tom klimatickém inženýrství, tak je důležité zmínit právě ty spodiny z letadel, protože vytváří vlastně jako kdyby to náhodné geoinženýrství, jenomže já se ptám, jestli je to náhodné, protože my víme právě od těch 50. let, co ty stopy za letadly vlastně už působí. Že jo. A pak to začíná, že jo. Těch článků je víc a víc. A tady třeba ze Scientific American, klimatické inženýrství by mohlo přebarvit oblohu na bílo. Že jo. Kdybychom teda to klimatické inženýrství rozjeli, tak by najednou jsme měli opravdu bílej závoj a nebyly by vidět vůbec modrá obloha, nebyly by vidět hvězdy, sluníčko, jenomže, jak víme, to už právě se o tom mluvilo v rámci těch spodin z letadel. Že jo. Jak jsem říkal, podle NASA z 2013 máme každý den na obloze nějakých 90 000 letadel, ono je to samozřejmě víc, během covidu to bylo míň, samozřejmě, ale víme, že lítali i takzvaný ghost letadla, že jo, že prostě byly prázdné, jo, to najdeme článek, když si vygooglíte, že jo, třeba Velká Británie přiznala, že jo, nějakých 35 000 letadel, které lítali prázdné, tam se, že jo, jestli třeba ten důvod nebyl právě pokračovat v tom náhodném geoinženýrství, tady sem máte třeba mapku, kterou já používám, webové stránky Globe, adsbchange.com, kde vidíte 10 hodin středoevropského času 3.11., jak celý svět je pokrytý letadly. A tady je důležité si uvědomit právě, že ta fialová, růžová barva, to jsou právě ty letadla, které lítají právě v té výšce těch 9-10 kilometrů, jo? Což je ta výška, kdy se dneska mluví 9 a více, o tom klimatickém inženýrství, jo? Že vypouštění nějakých částic do nižší stratosféry, to je právě od těch 10 kilometrů a více. Ale jo, ty letadla my tam teďka máme, víme, že to prostě vypouští nějaké splodiny a vytváří už prostě ten bílý závoj a to náhodné geoinženýrství, jako kdyby
se jako kdyby aplikuje. A proč víme, že to nejsou jenom CO2 teda a vodní páry, pár takových výzkumů mám pro vás. MIT v Bostonu v roce 2013 analyzovala splodiny v běžné letové výšce od roku 2002 a 2011 a v téhle publikaci zjistila, že vlastně 61% identifikovaných částic z těch splodin, z těch letadel byl minerální prach a částice těžkých kovů. Jednalo se o prach hliníku a křemíku. Dneska, když posloucháte geoinženýry jako David Keith a Ken Caldera, tak se často zmiňuje i vlastně oxidy hliníku, že jo, k odrazivosti toho sluníčka. Takže to máme vlastně i v těch letadlech. Dále tam našli částice sodíku, draslíku, niklu, mědi, železa a olova. A že to není jediná studie, která vlastně přiznává tyto spodiny v letadlech, tak tady máme Švýcarský institut technologie v Curychu, studie z roku 2016. Tyto studovali ne vo vzduší, ale na letišti v Curychu. A v téhle práci zjistili, že vlastně prakticky to, co zjistili vědci z MIT v Bostonu, že v těch spodinách máme věci, které bychom tam asi mít neměli. Že to opravdu není oxid uhličitý a voda jenom, ale že tam je molybden, vápník, sodík, železo, měď, bárium, chrom, hliník, křemík, hořčík, kobal a tak dále, a tak dále, a tak dále. No a úplně jako studie z letošního roku, která vyšla, já tady to mám v tom na stránkách texport.com, spodiny z letadel obsahují saze oxidy dusíku. Jo? To je studie z roku 2022. Tady vidíte přesně, jak se ta studie jmenovala. Doporučuji přečíst. Uvidíte sami. Takže teď se konečně dostávám k té části toho klimatického inženýrství. Nevím, že jste pochopili, abyste viděli ty souvislosti a ten kontext. Že vlastně ta rozsáhlá manipulace planetárního prostředí prakticky už funguje desítky let. Jo. A to je vlastně jako kdyby část té definice klimatického inženýrství. Často se právě mluví o takzvaném SRI, což je řízení solární radiace, pomocí injektáže aerosolu do stratosféry, což je v angličtině stratospheric aerosol injection. To jsou vlastně, tohle to je nejčastěji právě diskutováno v rámci klimatického inženýrství. Jedná se o určité jako kdyby terraformování. A v té knize Hazard z nebesy najdete i jako velmi, velmi zajímavé citáty k tomu, že snaha o vlastně nějaké to hraní si na bohy úplně není asi to nejlepší pro naši planetu, pro přírodu, pro lidi. Abych se vrátil ještě tady a k té řízení solární radiace a k tomu nástroji té injektáže nebo vypuštění aerosolu do stratosféry, vlastně vědci se snaží napodobit erupci sopek, že jo? Protože z různých studií vědci přemýšleli nebo se zamýšleli nad tím, že vlastně sopky a výbuch právě toho oxidu siřičitého, těch sazí, že jo, těch splodin, ty saze, zase máme tu síru. Takže vlastně blokuje slunce, že jo, vzniká tady ta odrazivost, ten albedo efekt, který je silný. A pomocí vlastně té injektáže toho aerosolu se vědci snaží právě výbuch těch sopek napodobit, že jo. A tím vlastně zmírnit to globální oteplování, o kterém se mluví, jo. Jenomže ono to úplně dnes se ukazuje, že možná to tak asi úplně nefunguje. Jo? A tady mám úplně novou studii z května 2022 z NASA, která ukazuje, že některé sopky, některé erupce pravděpodobně naopak klima oteplují. Jo? A teď se zamyslete zpátky nad tím náhodným geoinženýrstvím a otázka, jestli právě ty letadla, které vypouští ty aerosoly, vytváří ty cirrus mraky, jestli právě
právě neoteplují to klima, jo, za těch x dekád, které tady máme. Jo, protože jestliže, jo, jestliže vlastně těch 100 000 letadel, které denně lítají, vypouští tady tyhle spodiny a je to hlavně ta síra, oxid siřičitý třeba. A NASA tady teďka říká, že vlastně to tak nemusí být, že by ty sopečné výbuchy Zemi ochlazovaly, že je můžou oteplit, tak já se ptám, co když právě tyhle ty stopy za letadly za těch x dekád právě nejsou jeden právě z těch faktorů globálního oteplování. Tím nechci spochybnit a vůbec nespochybňuji, jo, roli oxidu uhličitého. Jo, ale je potřeba se zamyslet tady nad tím. I v tom důsledku, že když vlastně, tady mám takovou krásnou mapku amerického profesora Jason Moora, který v jedné té své prezentaci tady ukazuje, jak vlastně ta erupce sopek v minulosti, v historii, když se třeba podíváme na rok 1258, tady byla obrovská výbuch sopky, tak ano, ta sopka ze začátku způsobila ochlazení, ale potom, jak vidíme, jo, v dalších, já nevím, 50 až 100 letech způsobila oteplení. Jo. Takže to je jenom asi k zamýšlení, jestli opravdu tomu tak je, jo, že vidíme i jiné prostě zdroje a sama NASA jako váhá, jak to teda vlastně s vypouštěním těch siřičitanů a těch sazí a té síry, opravdu jak to funguje v rámci ochlazujem klima, jo, nebo naopak dochází k oteplování. Jo. Opravdu je to na vážkách, podle mě. Jo. No nicméně se o klimatickém inženýrství mluví stále častěji a častěji, že jo. Vidím to prostě, jak prakticky každý týden vychází v mainstreamu nějaký článek, aby se nějakým způsobem asi veřejnost na to připravila, že je to možná jedna z těch posledních jako kdyby té záchrany té planety, že jo, že když teda vytvoříme ten oblak, vypustíme ty aerosoly a zvýšíme právě ten albedo, tu odrazivost, jo, tak zmírníme oteplování. Mluvil o tom samozřejmě v roce 2016 šéf CIA John Brennan, jo, že ty technologie pro klimatické inženýrství tady jsou. No a tady vidíte některé ty články tady v Austrálii, jak je urgentní geoinženýrství, že ho musíme opravdu začít aplikovat. Další článek, je čas zahájit geoinženýrství. Jo? A píše se tady v téhle studii, ročně méně než 2 miliony tun síry, asi 100 letadel by odrazilo sluneční svit a ochladilo planetu o 1 stupeň Celsia, se píše v té studii. Jo? Jo? A jak jsem říkal, jedná se o vlastně o tu nižší stratosféru, jo, kam, jak uvidíme, se vlastně dostanou i některá bojová armádní letadla. Jo. Ale dál, půjďme dál. Jo. Ve Forbes článek injektáž aerosolu do stratosféry by bylo relativně levné, asi 20 miliard dolarů ročně. A ve srovnání s dekarbonizací by nás stála prostě, jo, 275 bilionů do roku 2050, jo. Je to prostě, když srovnáme ty náklady na snížení jako toho uhlíku a na druhé straně vypouštění tady těch různých částic v rámci toho geoinženýrství, je mnohem lepší teda odrazit sluneční svit, jo. Se píše tady v Radě pro zahraniční záležitosti Spojených států, jo. Takže se to opravdu najednou, jako kdyby se mainstream probudil, teď se o tom furt stále píše, ale já chci upozornit, jak s tím ovlivňováním počasí, jo, kdy najednou prostě je to jakože novinka, jak prostě najednou začne meteorologové čeští a jiní psát, aha, ono teda jako metoda osvětlování mraku, je to něco, co teda máme. Prosím vás, i to klimatické inženýrství, tam je stejně jak s tím ovlivňováním počasí, velmi dlouhá historie. Já vám jenom pár takových příkladů. Už v roce 1961 ruský klimatolog Michal Budiko mu vyšla studie řízení klimatu pomocí prachu ve stratosféře.
píše, že injektá až 36 milionů tun mikronových prachových částic do stratosféry, které by do 6 měsíců zakryly severní polokouli. Taková prachová clona sníží sluneční záření o 10% a teploty o 2 až 3 stupně Celsia. No, to najdete právě v této knize na straně 337. No. Takže prosím vás, to je rok 1961 a jsou zde právě návrhy o tom, jak vypustit právě různé částice do té nižší stratosféry a odrazit sluneční svět. A my jdeme dál. Ale ještě předtím bych tady chtěl zdůraznit, že někteří vědci američtí, jako třeba tady americký vědec a meteorolog Harry Wexler, už tehdy varoval, pozor, jestliže my budeme tady vypouštět do nižší stratosféry nějaké ty částice, nějaký ty prach, ten prach, hliník, a mluvilo se o diamantu, nebo se mluví právě o té oxidy síry, tak my můžeme velmi závažně narušit, jo, ozonovou vrstvu. Takže to už byl rok 1962 a varování. No ale pak už se to vlastně rozjíždí. V roce 1965 máme poradní orgán pro vědu prezidenta USA, mluví právě v tomto materiálu obnovení kvality životního prostředí o tom, jak je potřeba vypouštět aerosoly do ovzduší. Jo. Takže pak pokračujeme dál. Jo. Rand Corporation v roce 1969 mluví prakticky o tom stejném, další studie. Jo. Dokonce tady v téhle studii Fletchera už se objevují i to, že vlastně to globální oteplování se může právě kompenzovat tím, že máme ty stopy za letadly, jo? Jak jsem se bavil, že vlastně ty stopy za letadly mohou ochladit to klima. Jo? On třeba v té studii mluví o pokrytí Arktidy sa zemi, to je to, co jsem říkal už v tom mým článku. Já se k tomu za chvilku dostanu. Tady dál ten Budiko to znovu navrhuje v roce 1974 a potom Národní rada pro výzkum americká v roce 1983 zase mluví o tom využít tady to řízení solární radiace a zase se tam objevuje, že třeba bychom mohli pokryt sa zemi Arktidu navíc ještě teda, jo, a mohli bychom ji rozmrazit, jo. A rok 1983 a když se podíváte, taková vsuvka, když najdete si soot dust Arctic, jo, uvidíte, jak vlastně ta Arktida je pokrytá se zemí. Takže vy to vidíte ve studii, jak oni to navrhujou, že jo? A pak se podíváte, jo, prach potlačuje albedo efekt a urychluje tání himalajských ledovců, se píše v jednom dokonce z českých článků. A vidíte tady Himaláje, jak jsou zase pokryté se zemí. No je to taková vsuvka, jo, když jsme se bavili o tom rozmrazení té Arktidy, že jo? O kterém já tady píšu v tom článku, jak už jsem říkal na začátku. Jo? No ale jdeme dál k tomu klimatickému inženýrství. Studie z roku 1984 navrhuje využít stopy z letadel pro kompenzaci CO2. Jo? Najde to, přečtěte si na straně 348 v Hazardu z nebesy. Jako neuvěřitelné. Jo? No a pak vlastně máme ten patent o osevu stratosféry Welsbachovými částicemi, jo, že vlastně tady ten patent ukazuje, to je patent vlastně Hughes Aircraft Company, asi, která je propojená, že, s armádou, ukazuje, že vlastně my můžeme konstruovat letadla, které by mohly tyhle částice do nižší stratosféry vypouštět. Jo. No pak máme studii z roku 1992 Národní akademie věd Spojených států, která zase mluví o tom, že doporučuje vypouštění částic do stratosféry pomocí letadel, raket. No zase to najdete v tom Hazardu z nebesy. Jo. Že vidíte prostě od těch 60. let, jak se neustále o tom mluví. Jo. Že prostě vypouštět ten prach, oxid siřičitý, ty různé prostě částice do té stratosféry, to je prostě ekonomická jako věc, která je možná, jo, technicky. Pokud ne v těch 60. letech, tak bude za chvilku možná, že opravdu se směju tomu, když se o tom teďka mluví, jako
jako něco úplně nového. Prosím vás, o tom se mluví už od 60. let. Potom samozřejmě zajímavý studie, určitě znáte, otce vodíkové bomby Edwarda Tellera, jak ten o tom má krásnou studii v roce 1997 na takovém semináři o rizikách planet na Sicílii, prezentoval tuhle studii o zmírnění globálního oteplování zase pomocí injektáže aerosolu do stratosféry. Jo? A už se blížíme k současnosti, a potom ruský vědec navrhuje spalování síly ve stratosféře. A to byl rok 2005, to vyšlo v moskevských novinách. Jo? A další studie a z roku 2006. A tohle to je velmi zajímavý experiment z roku 2009. Rusky, kdy se snadili zase vypouštět ty částice, tady dokonce jsou z toho obrázky, jo? Takový experiment, jestli by opravdu došlo teda k ochlazení toho místa, kde by jsme ty částice vypouštěli, jo? Tak tady vidíte, jak to vypouští pomocí vrtulníku, tady zase vypouští pomocí takových, já nevím, transportérů. No a závěr byl takový, že ano, že bychom asi, jo, závěr tady toho experimentu bylo, že bychom právě ten region došlo k nějakému ochlazení. Takže od té zase bohaté, pestré, dlouhé historie klimatického inženýrství se konečně dostáváme do současnosti, kdy asi bych začal tím, že v roce 2019 z nějakého důvodu u Spojené státy, Brazílie a Saudská Arábie vlastně blokovali regulaci OSN pro geoinženýrství, jo? Což asi pro planetu nebyl úplně šťastný krok. No a jak jsem říkal, začínají prostě vycházet jedna studie za druhou, která prakticky mluví o tom, že to možné je. Tady třeba dokonce Reuters článek. Podle vědců je injektáž aerosolu do stratosféry možná a ekonomická. To je rok 2002. Jo? 12, pardon. Jo? A tady máte k tomu prostě zase, můžete vygooglit. Bílý dům zkoumá možnosti, jak odrážet sluneční svět a tím ochladit zemi. Úplně nový článek z roku 2022, z října. A teď to je jako opravdu jako zajímavé, v tom článku se píše, ačkoliv přiznávají, že oxidy síry mají mnoho negativních dopadů. Ozonová díra, a to je to, o čem jsem mluvil, Harry Wexler, který velmi zvážený meteorolog, vědec, už o tom odmluvil v roce 1962, teď se to tady objevuje znovu. Kyselé deště, respirační a další zdravotní problémy. No, zase možná v souvislosti s tou pandemií, kterou jsme tady měli. No a představte si, že v téhle studii se píše, že letadla k typu KC-46, KC-135 jsou schopné již pár dekád létat do výšky mezi 9 až 13 kilometrů s nákladem kolem 100 tun těch různých částic. Jo? To se píše, že opravdu už to je pro několik dekád možné. Jo? Že zas, jestli se mluví o tom, že ty letadla tam do té výšky nedoletí, není to pravda. Tady ta studie jasně ukazuje, že to jasné je. Jedná se tady vlastně o tyhle letadla, jo? Boeing KC-46 Pegasus. Máme jeho krásný obrázek. No, podle té studie to je to letadlo, které do té výšky může letět a ty částice tam vlastně dodat. A potom tady ten Boeing KC-135. No, zase tady máme krásný obrázek. No, že tyhle letadla vlastně už od třeba těch 90. let jsou schopné do těch 13 kilometrů doletět a vypouštět právě ty částice, které by měly blokovat sluníčko. Jo? No a o tom jsem se už bavil, že jo, ty stopy za letadly můžou způsobit to náhodné geoinženýrství, klimatické inženýrství mohlo přebarvit oblohu na bílo. Tady je krásný vlastně jeden z těch vědců, které se zabývá geoinženýrstvím, je profesor Alan Robok a on už ve 2012
trošku jako se zamýšlel v rámci těch studií, asi těch minulých, vlastně pozitiva a negativa geoinženýrství. A těch pozitiv opravdu napsal, zjistil, že jich je nějakých pár, 5, 6. Právě jedno z nich je ochladit teda tu zemi, ale vidíte těch negativních dopadů bylo nějakých 26, 27. No mezi ně je třeba, že jo, sucha v Africe, v Ázii, právě ta ozonová díra znovu, kyselý oceán, šedý závoj na obloze. Jo? To jsou ty věci vlastně, o kterých my mluvíme od těch 60. 70. let. Kdyby najednou se to tak nějak všechno propojí a vlastně vidíme tady profesora, který se zamýšlí nad možnými negativními dopady geoinženýrství, ale vlastně ty dopady už jako kdyby o nich jako víme hrozně dlouho. Tohle to je taky jako velice dobré. Ten stejný profesor mu volali ze CIA, to je článek v Independent, že mainstreamový britský, a oni se ho ptali, kdyby někdo ovlivňoval naše klima, bylo by možné to zjistit? Se ho takhle ptali, takhle on to tam v tom článku, že ho říká, jo. I got a phone call from 2 men who said we work as consultants for the CIA and we would like to know if some other country was controlling our climate, would we know about it? Jo. A on právě tam říká, já spíš jsem měl pocit, že se mě ptali, jestli by se to dozvěděli jiné země, že jo. A uvedl právě, proč to zmínil, že vlastně máme tu historii, že jo, pokusu právě třeba ze CIA, ale to samozřejmě není jenom CIA, určitě Sovětský svaz, Čína, další země, Izrael. A jo, ta historie tady ovlivňování možná počasí jiných zemí, a určitě tam je, ale tady to máme černé na bílém, že vlastně právě třeba v tom Vietnamu, operace Popeye, nebo tady uvádí projekt Nile Blue na Kubě, kdy se snažilo CIA v 60. letech zničit úrodu cukrové třtiny. Takže to bylo jako spíš tak říkano, tak jsem měl pocit, že se mě ptali, jestli by se to dozvěděli jiné země. No a je fakt, že jeden tohle velmi zajímavý názor jednoho bývalého vlastně šéfa, nebo zástupce šéfa americké vojenské firmy Booz Allen Hamilton píše o tom geoinženýrství a on říká, já to si myslím, že je fajn, abych přečetl. Málo lidí si uvědomuje, že geoinženýrství je primárně záležitostí armády a nemá nic, co dočinění s ochlazováním planety nebo snížením uhlíkových emisí. Alespoň 4 země, USA, Rusko, Čína a Izrael, mají technologie a schopnost pravidelně měnit počasí a geologické události s cílem umožnit různé armádní a tajné operace. Jo. Takže tohle je bývalý hlavní poradce vyhlasné armádní firmy, zase prostě článek v mainstreamovém britském Guardianu. Jo. Takže jeho jméno je Matt Anderson. Jo. Takže je to, vidíte, že to, o čem jsme se teďka tady hodinu a půl bavili, tak je vlastně jako opodstatněno, jo, že tyhle ty věci se děly už od těch 50. let a dnes se to vlastně tak nějak vyplavuje na povrch a přiznává se. No a ještě asi zmíním, mluvil jsem o Alanu Robokovi, jeden z těch hlavních dalších geoinženýrů je profesor Harvardovy univerzity David Keith, který teda s Ken Calderou spolupracuje právě s nadací Billa Gatese. Gates samozřejmě je velice zapojen tady do tohohle. No a on na tomhle videu říká, že bude nutné do ovzduší vypustit 1 000 000 tun sloučenin síry či hliníku, ale přiznává, že je možné, že geoinženýrství zahubí tisíce lidí. Jo? On to sám na tom videu říká. Pak samozřejmě teďka dochází k těm kalkulacím. Jo? Jako když teda zmírníme to oteplování, kolik lidí teda jako v rámci toho zachráníme a díky toho geoinženýrství zase zahubíme. Jo? Takže to se teďka prostě to takové debaty zvláštní. Tady projekt vlastně Scopex Gatese, který byl odpískán, myslím, ve Švédsku minulý rok. Letos se snaží vlastně Bill Gates s tím projektem, s tím experimentem jako pokračovat, ale myslím si, že to je jenom taková jako quiz show, jo? Taková zástěrka. Když si uvědomíte,
prostě ty dekády a dekády vypouštění, jo, nebo těch pokusů a těch snah. Jo, a teď jakože prostě Bill Gates a oni mu to zakázali. Nevím, no, jestli to je nějak jako teď moc důležité v kontextu toho všeho, o čem jsem mluvil. No a mám asi posledních pár minut, takže proč tohle všechno? Jo? Nějaký ty pozitiva a hlavně negativa, to je geoinženýrství, jsem zmínil, o čem mluvil ten profesor Robok. No a to je vlastně v těch posledních minutách, jestliže vlastně teda už několik dekád máme zovlivňování počasí, ať už teda ze záměrného nebo náhodného, což jsou ty spodiny z letadel a z lodí, se vypouští právě ty mikročástice, nanočástice, no tak se nemůžeme divit, že znečištěné ovzduší podle této studie zabíjí až 9 milionů lidí ročně. V Evropě je to více než milion. Samozřejmě je to i průmyslová výroba, ale nezapomeňte, že jo, jak u posledních, že jo, v rámci udržitelnosti se už mluví x let o tom, jak prostě máme lapače na komínech a máme různé katalyzátory na autech, že jo, tak by člověk si říkal, že to ovzduší se zlepšuje, no, jenomže asi moc ne, a já si myslím, že právě i díky tomu náhodnému geoinženýrství, no, to je ta studie, o kterém jsem zmiňoval na začátku, že vlastně znečištěné ovzduší může poškodit naše DNA, a to vlastně jenom během 3 dnů vlastně ty mikronanočástice, pardon, mohou prostoupit. Musím tady s rukama začal mávat. Mohou prostoupit vlastně. Dobrý. Je to taková svorka, jestli si je. Tak, pardon, umluvám se, začal jsem s rukama moc mávat. Takže vlastně mohou poškodit vlastně naši buneční soustavu. Další článek, že máme v sobě miliardy těch nanočástic a samozřejmě asi lidi ve městě jich mají více. Ty se samozřejmě dostanou do našeho mozku, mají schopnost prostě zničit lidské buňky. To jsou prostě studie, které tady máme. Jedna z těch studií z letošního roku znečištění ovzduší pravděpodobně vede k demenci. Tady odborník vlády z Velké Británie, britský lékařský časopis BMJ z letošního roku mluví o tom, že máme nový případ demence ve světě každé 3 sekundy. Jo, předpoklad, že v roce 2030 bychom měli nějakých 75 milionů lidí právě s touhle nemocí. Neustále se snižuje IQ, jo, vlastně od těch 70. let a po současnost. Jo, v článku se píše, že důvodem mohou právě být environmentální dopady, například znečištěný vzduch. Jo, podle ze studií víme, že třeba obzvlášť nebezpečná pro šišinku je právě ta synergie hliníku a glyfosátu, jo, opět ten hliník. Jo, a samozřejmě jsou i jiné, že jo, jiné možnosti znečištění právě třeba v rámci jako pesticidů, jo, a chemikálií v zemědělství. No a to může způsobit třeba podle této studie Alzheimer či autismus. Jo. Je fakt, že dneska v Americe každé 30. dítě je autistou. Jo. Je to zvýšení o 50% od roku 2017. Jo. To mě jako řekněte, z čeho tohle je, tohle zvýšení. Tady je to studia, kterou si můžete přečíst. No a samozřejmě nejde zde jenom o člověka, ale také o přírodu. Že jo. Dnes a denně máme články, že dochází k rapidnému snížení množství hmyzu, že jo, které hrozí kolapsem přírody. Od roku 1970 došlo ke snížení populace zvířat 80%, že nejenom teda zvířata, ale nebudeme moc sledovat hvězdy, že je tady článek z BBC a přímo to tam jako píší, kvůli znečištění ze spodin letadel nebude možno sledovat hvězdy. No a o té ozonové díře a možnosti právě jejího narušení té ozonové vrstvy, vlastně se mluví od 60. let a představte si, že jo, že teď je nová studie, že se objevila nová ozonová díra nad tropy, jo, která je dokonce větší než ta,
nad Antarktidou. Jo? A úplně na závěr, tohle to je materiál z roku 1995, a jmenuje se Počasí jako multiplikátor síly. A v tomto to je materiál, který byl napsán americkou univerzitou Air War College. A v tomto materiálu najdete vlastně takové shrnutí toho, co podle toho autora už od těch 90. let, kdy se to psalo, do jaká bude budoucnost do 2025. A vidíte, že ten autor tady už v těch 90. letech uvádí, že všechny ty věci, o kterým se tady bavíme, byly už možné. Jo? Tak se používaly chemikálie, vzdušná vozidla pro doručování, zbraně přímých energií, umělá ionosférická zrcadla, jo? Chytré mraky plné nanočástic. Jo? To bylo všechno možné v těch 90. letech. Jo? V roce 2005 se začal používat uhlíkový popílek na ovlivňování počasí, to je to, ten carbon black dust. Jo? A končí teda tím, že v roce 2025 by mělo vzniknout virtuální počasí, což je teda za pár let, jestli se to vědcům, armádám, korporacím povede, to nevím, ale jak vidíte, tady je to takhle pěkně narysováno. A když si vezmete, že vlastně to prohlašují, že ty proklamace tady jsou od těch 50. 60. let, tak asi možná na tom něco bude. A tím bych asi uzavřel dnešní přednášku. Jak říkám, k tomu transhumanismu se nedostanu, protože to je asi samotná přednáška, ale chápete asi, kam to vede, že jo, ten přesah vlastně, pokud my máme v sobě ty nanočástice a jsou ty elektromagnetické vlny kolem nás, jak v rámci ovlivňování počasí, tak vůbec v rámci těch technologií, které máme a co ta věda vlastně dneska dokáže, tak zde je ten přesah do toho umělé inteligence a transhumanismu. Takže teď bych předal slovo vám, jestli máte nějaké otázky, chcete se něco zeptat. Děkuji. Děkujeme. Těch informací slajdů bylo tolik, že si myslím, že to budeme muset postupně přebrat. Nicméně já bych se zeptal s dovolením, každému je jasné, že výfukové plyny z aut obsahují těžké kovy, všechny druhy sloučenin, ať už kyslíku, dusíku a podobně. Takže bez pochyby ty letecké splodiny spíše bych řekl, ještě budou obsahovat samozřejmě další kovy. Ten vlastně benzín je takový nabustrovaný, řekl bych. Nezaobíral se vůbec tedy někdo nějakým čištěním, nebo když jsme říkali, máme ty katalyzátory a podobně, nevyvíjí se taky něco podobného pro letadla, aby to bylo čistší? No, jako ta doprava jich. Rozumím, no, je snaha přejít na takzvaná biopaliva. Jo, a to je právě v rámci té strategie více mraku během dne a žádné v noci, kdy se přemýšlí nad různými možnostmi využití biologických nějakých materiálů, které by se mohly v rámci těch paliv využít, jo, aby, ale nevím, jestli ten záměr je spíš právě nějakým způsobem reagovat na tu tvorbu mraku a asi méně co se týče zdraví, protože jak všichni víme dodnes, kromě tady těch studií, co jsem říkal, tak vlastně furt se žije v tom, že ty letadla žádné splodiny nevypouští. Jo. A možná ještě bych tady pro zajímavost, já mám ještě několik, myslím 10-15 slidů třeba ohledně těch splodin z lodí. Jo. A tady je zajímavé, když jste zmínil tu automobilovou dopravu, tak jeden britský profesor 5 let zpátky dělal studii o tom, že pár desítek lodí způsobuje větší znečištění ovzduší oxidem síry,
což zase ta síra, zase ten syřičitan, než veškerá automobilová doprava ve světě. Takže když jste zmínil, jako, ano, já souhlasím, samozřejmě, jako mělo by se asi jezdit autem méně, jo, přispívá to určitě k poškození zdraví, ale když zase jo, když vidíme to, co je důležité, že teda bychom možná měli dělat něco s tou nákladní vlastně dopravou, že jo, lodní. Chtěl jste se někdo zeptat tady konkrétně? Ano. Chce mikrofon možná? Aha. Pomocí elektromagnetických vln. No, úplně na začátku. No, jasný. V tom roce 1947. No, oni přesně neví asi, jak to bylo. Jo, jestli to byla náhoda. Jo, najednou v rámci toho osévání mraku se ta bouře úplně změnila směr. Jo, ale přesně vám asi jako neřeknu, jako jestli to byla náhoda, nebo jo, jestli to byla korelace, nebo kauzalita, jestli to způsobilo to osevání. Nevím. Mm-hmm. No, říkám, doporučuji se podívat. Já bohužel mám tady ty slajdy, ale není na to čas, jakým způsobem, co všechno dneska je možné v rámci radiogenetiky, magnetogenetiky, optogenetiky. Jo? A tady jde spíš o to, že vlastně pomocí těch elektromagnetických vln můžete v těle ovlivňovat ty nanočástice. Jo? A můžete je určitým způsobem třeba směrovat. Jo? Ono se to třeba využívá velice jako pozitivně třeba ve zdravotnictví, jo? Ale jako všechno vlastně technologie má takzvané dvojí využití, že vlastně může na jedné straně přispět, ale i škodit. Jo? Co se týče v rámci ovlivňování mysli, tak vlastně ty projekty ovlivňování mysli jsou tady už třeba od těch 50. let. Tady doporučuju třeba projekt americké armády, takzvaný MK Ultra, jo? Podívejte se, třeba je to na Wikipedii, že je opravdu možné pomocí elektromagnetických vln vyvolat určité myšlenky, vyvolat určité emoce. Jo? Když jsou velice nízké frekvence a nějaký člověk už třeba je náchylný třeba k depresím, jo? Tak pomocí těchto vlastně vln můžete toho člověka ještě úplně jako dostat na dno. Jo? Takže jedná se o vyvolání vlastně emocí určitých. A vlastně i jako je spoustu experimentů, kdy dokonce opravdu ovlivňovaly i myšlenky toho člověka. Jo? Že opravdu mu, a doporučuji tady izraelského profesora Harari, jo? On je profesor v Izraeli a on o tom mluví, že dneska, on tomu říká, a může dneska věda může hacknout vaši mysl. Jo? Takže mrkněte na YouTube, hacknutí mysli, hacking your mind, jak vlastně to funguje, že dneska opravdu ty technologie jsou takové, že vám mohou nejenom číst vaše myšlenky, ale i vložit myšlenky cizí. Jo, to dneska ta technologie všechno dokáže a to jsou jenom, cituji tady třeba profesora Harariho, který se tím zabývá a vysvětluje, jakým způsobem se to děje. Takže doporučuji mrknout na jeho články, jo? Profesor Yuval Harari. Poslední věc, jak jste mluvil o těch letadlech, tak mě by jenom zajímalo, jakým způsobem lidi nebo ti vědci dospěli k tomu, že je podezřelá výška 10 km nad zemí, když je to běžná letová výška dopravních letadel kvůli řadě opodstatněných faktorů. No, tady vlastně, když se mluví jako terminus technicus, když se baví o tom geoinženýrství, tak se mluví spíše o těch 13 kilometrech a výše. Jo? A je to z důvodu toho, že vlastně čím výš jdete a čím víc vy ty částice budete vypouštět, tak tím déle tam zůstanou. Jo? Když vlastně ty letadla
ty spodiny z letadel jsou v té výšce 8 a 9 kilometrů, tak během prakticky několika dnů spadnou dolů na zem. No, takže vlastně nezůstanou tam tak dlouho, jak ti vědci dneska by si přáli v rámci geoinženýrství. Když vypustí prostě miliony tun těch částí do té stratosféry, tak oni tam třeba zůstanou několik měsíců. Ale to jim jde, že vlastně v té výšce 13 a více kilometrů ty částice tam prostě zůstanou. A budou jako podle nich zvýší tu odrazivost toho sluníčka. Když to bude níž, tak ono ty částice spadnou a nebudou tak efektivní. Ale jak jsem naznačil v té přednášce, jo, je spoustu ale. Jestli to právě nefunguje naopak. Jo, jak víme třeba z té studii tyho NASA z letošního roku, jo, když teda my máme jako kdyby napodobovat ten výbuch té sopky, že jo, jakože to bude blokovat to sluníčko, jestli náhodou to potom třeba za x let nebude mít opak, že vlastně tu zemi bude oteplovat. Jo? A to je možná to, že vlastně ty spodní z letadel takhle už znečišťují toho vzduší od těch 60. 50. let. A jestli náhodou ten výsledek není, jo, částečné to globální oteplování i kvůli tomu. A jestli vlastně nevyrážíme clean cleanem teďka. Chápete, že vlastně geoinženýrství si v konečném důsledku nespůsobí ještě větší oteplování. To je otázka, no, ale to nikdo asi neví. Jo. Díky, jaký za dotaz? Jste mluvil o těch letadlu, o tom letadlu na Británii, jak to bylo na Islandu a jedno letadlo udělalo ovlak o nějakých 50 tisíc kilometrů, jak jsem říkal. Ale když, pak jste říkal taky, že nad naší hlavama lítá denně stovky tisíce letadlo, takže jak to, že kdyby vlastně jedno letadlo dokázalo udělat velký mrak, jak to, že vlastně není celá obloha pokrytá mrakama? No já doporučuji, abyste se každý den začal dívat. Jo, že vlastně ten bílý závoj máme dneska denně. Jo, všim, začněte si vlastně, mně se líbil ten film americký, jestli jste viděli, Don't Look Up, K zemi hleď se to přeložilo, že to bylo teďka. A já bych spíš řekl Look Up. Spíš se dívej na tu oblohu, jo, protože já už to vlastně sleduji prostě x let a rok od roku vnímám, že prostě ten bílý závoj je častěji, jo? Že třeba ráno je sluníčko, ale už kolem poledne prostě se zatahuje a je zatažená obloha a vidíš prostě ten bílý závoj. Jo? Ale je to dobrý dotaz, jo? protože spoustu lidí tohle jako nabourává tím, že hele, ale někdy to je a někdy není. Že jo? Tak jestli by to bylo jenom z těch komerčních letadel, tak jak by to teda, jak je možný, že když máme 100 000 letadel každý den, jak to, že to teda nemáme furt? To je dobrý dotaz, jo. Protože, a to je možná teďka dotaz na armády, že jo, jestli náhodou nějakým způsobem i ty armády do toho nejsou zapojeny, protože jsou do toho zapojeny od 40. 50. let, ale je to skvělý dotaz, no. Nevím. Tak se chci teda zeptat, jestli tady v Česku přímo máme taky nějaké jako projekty na ovládání počasí, myslím, toho umyslného. Záměrného, aha, no. Co já vím, tak je tady vlastně jenom takové jedno komerční využití ohledně vinařů. Jo, že vlastně vinaři využívají, vystřelují takové jakési děla, většinou se vystřeluje acetylen, aby nabourali tvorbu krup. Jo? To já vím, že co u nás je. Jo? A hlavně se to používá teda na Slovensku. Slyšel jsem o tom i na Jižní Moravě, ale u nás třeba lidi mi posílají, teď někdo si poslal jakýsi zvláštní jev, který mně připadá právě jako možnost využití toho ionosférického zařízení nad vojenským prostorem v Brdech. Jo. Ale nevím, jo, nevím, to je jenom spekulace. Třeba snižováním toho spalování těch fosilních paliv a takovýchto věcí.
No, to je tak složitá otázka, ale jako, když vidím, jak složité, jo, to klima je, ta atmosféra je a jak do toho opravdu zasahuje moc a peníze, jo, tak si myslím, že ty úmysly nejsou určitě čisté a jak jste viděl prostě ty negativa, které vypsal ten profesor Robok, tak je tam nějakých 27 negativ a jenom třeba 6-7 pozitiv. A ty negativa jsou tak závažné, jo, jako pokud nebudeme mít prostě fungující ozonovou vrstvu, že jo, tak to je prakticky věc, která nás může zahubit. Že jo. Takže si myslím, že ty rizika jsou tak obrovská a takové, jak jste říkal, vypilování podle mě ani jako není možné, protože těch jevů v té přírodě a v té atmosféře je tolik, že nejsme schopni je všechny pojmout. Jo, takže já se spíš přikláním určitě k tomu. Myslíte, že je lepší snížit to zasahování do toho? Aby určitě, vlastně... určitě. Já si myslím, že když tu přírodu necháme být, jo, tak to bude jen dobře. Jo? A měli bychom se asi zamyslet nad tím, vůbec, jako bychom měli snížit znečišťování. Že jo? Jo? A nevíc ještě přidávat, jak jsem říkal, vyrážení clean s cleanem. Že jo? Takže bychom opravdu měli snížit znečištění ovzduší třeba fosilními palivy. Na to bychom asi měli dávat větší důraz, podle mě, než jako, že bychom to měli dělat kvůli klimatu. Já si myslím, že bychom to měli dělat v prvé řadě kvůli tomu, že to znečišťuje naše tělo. Že jo? Jo. A přírodu. Jo. Díky. Mně ještě vystává taky takový vlastně fakt, že co jsme se učili o skleníkovém efektu, že vlastně cokoliv navíc v atmosféře umocňuje tenhle efekt, tak mi to dává pak i rovnici, proč ještě něco přidávat. Jestli jsou tam taky důležité ty výšky, teda, že oni by chtěli přidávat až do těch horních, kde už ten skleníkový efekt asi teda argumentují, že už tak nefunguje. Je to takhle oni? Je to možné, no, je to možné, ale zase pokud na druhé straně, pokud tam ty částice zůstanou mnohem déle, že jo, tak se tam bude asi podle mého názoru, jo, tak jak to chápu já, vytvářet větší a větší vrstva toho, že jo, protože si to tam bude zůstávat ne dny, týdny, ale měsíce, že jo, tak se bude asi vytvářet možná opravdu nějaký no. Ale kdo ví, no. Já ještě doplním tady s tou úvahou, že by i vlastně ty nějaké nanočástice mohly ovlivňovat nějaký náš stav, jak se cítíme, tak ta předešlá přednáška se věnovala neurotechnologiím, tak možná to bude jednodušší, že si nechají dobrovolně lidi dát čipy třeba a pak se nechají ovlivňovat napřímo. Tak jenom tak trošku jsem si zavtipkoval. Že... No jasně, já právě v té mé přednášce ještě, co se týče tady toho transhumanismu, tak si myslím, že tak, jak jsem říkal o tom Bill Gatesovi a tom projektu Scopex, jo, jak se o něm mluví a jak teda ti aktivisti ho, tak to si myslím, že je něco podobného s tou moderní technologií, jo, že vlastně teďka zase ten mainstream tak nějak vychází s těma čipama, že by to teda asi teda, že to možné je, že jo, a Amazon něco má, ty hodinky chytré a všechno, že jo, a ty náramky a ono vlastně ta moderní technologie a ty studie ukazují, že tohle to je všechno jako pravěk, jako kdyby již to přeženu. Jo, že vlastně dneska už je to v té rovině těch nanočástic. Jo, že vlastně ten člověk novodobý, který bude žít v tom chytrém městě, už vlastně tady tyhle ty různé náramky a hodinky ani mít nemusí. Jo, že vlastně on vlastně bude mít v sobě ty nanočástice, které bude tam ty technologie nějakým způsobem schopný jako skenovat, jako monitorovat, sledovat. Jo, takže si myslím, že to je ta budoucnost, která vlastně teď už přichází. Jako kdyby, no. A říkám, škoda, že mám k tomu několik slajdů, které to ukazují, že vlastně to možné už dneska je. No.
Ten počet slajdů asi dokazuje, že kdo hledá, najde. Já jsem nedávno zaznamenal, jak se Donald Trump snažil odkoupit od Dánska Grónsko. Jo. Takže všechny takovéhle vlastně takové puclíky, rozkládačky. Zní to zajímavě. Ještě nějaký dotaz tady z publika? Ještě, ano. To je jako, když se berou ty plodiny toho paliva leteckého, nebo přímo, že ještě něco navíc. Jasně, jasně. Já, jak jsem říkal na začátku, já se nevěnuji konspiracím a nerad spekuluji. Jo? Takže vlastně tohle to je otázka, na kterou bych musel spekulovat. Já nevím, jestli něco nad rámec je. Jo, co já můžu teďka vědět, nebo vím z těch studií, že my máme nějakých prostě 100 000 letadel denně, které nad náma lítají, plus teda, že jo, letadla NATO a letadla prostě ruské armády a čínské a tak dál. Co oni do toho prostoru vypouští, já nevím. Ale už to, co se nyní děje díky těm splodinám z letadel v rámci toho běžného spalování, podle mě je tak závažné, že bychom se tím měli zabývat. Jo? To ukazují ty studie. Prostě ty těžké kovy v těch splodinách letadel jsou v rámci toho běžného spalování. A to je, jo, a ty lodě, o kterých jsem mluvil, jo, to je tak závažný problém, že to by mělo být aspoň nyní jako náš cíl a záměr to nějakým způsobem odkrývat a mluvit o tom a jako, jak co s tím a tak dál. Jo? To, co je nad rámec, já nevím. Jo? Nevím. Doufejme, že se to otočí v nějaký prospěch, aspoň tady toho klimatu celkového. Nevím, co pro to dělat, já nevím opravdu. Jako, já myslím, že pro to děláte minimálně aspoň osvětu. No, věřím, že jste se pozvali. Video z této přednášky dnes nebo i později najde nějaké posluchače další, takže aspoň v rámci této činnosti. A já vám děkuju za dnešní přednášku. Děkuju moc za pozornost. Jo, děkuju. Tak, děkuji divákům a dobrý večer. Mějte se hezky, na shledanou.